Já jsem jednu penaltu dal, pak byla druhá a říkám, hele, vrátě k Xitovém, když ji dáš, tak budeme mít stejně gólu a můžeme mít oba dva korunu krále střelců. Tak on byl rád, nakonec to překop asi o 5 metrů. Já jsem byl z toho hotovej, teda, protože jsem říkal, teď to nebude mít ani jeden. Nevšední sázku prý uzavřeli spartanští útočníci Jan Kuchta a Tomáš Čvančara. Jde v ní o to, kdo tomu druhému nahraje navíc gólů. Bude to ale na hřiště opravdu fungovat? A jak sám prožíval na Letné soupeření s Vratislavem Lokvencem o titul krále střelců? O tom hovoří ve speciálním videorozhovoru čtyřnásobný nejlepší ligový kanonýr Horst Siegel. O vztahu Jana Kuchty a Tomáše Čvančary se od začátku hodně diskutovalo. Oni jsou podobní, mají takové výbojné povahy. Mluvili jsme i o tom, že to třeba mezi nimi úplně neladí, byli to vlastně konkurenti a tak dále. Nicméně Tomáš Čvančara prozradil, že měli uzavřít sázku o to, kdo tomu druhému víckrát nahraje na gól. To je opravdu nezvyklá věc. Jak ty se na to díváš? Je to dobrý. Já si myslím, že taková ta sympatie k tomu druhému musí být. Já jsem slyšel vlastně i Zdenka Šťastného ve studiu, kdy říkal, že vlastně znal mě a Vrátil Lokvence, kdy jsme vlastně byli podobní útočníci. Nebyli jsme ani jeden hamou, to si myslím, že jsme nebyli. Jo, a říkal, že na dovolený jsme spolu nejezdili, jo. Což asi jsme nejezdili, ale fungovalo to mezi námi. Já si myslím, že mezi nimi taky může fungovat. A pak je taková ta otázka B. Nevím, o co se zadili, ale potom... No, to nevíme, ale potom opravdu, když by měli stejně, tak jestli by se zachoval jeden tak, že mu nahraje do prázdné brány a nebo dá góla. Ale možná, že to je takový i pro fanoušky, pro diváky, že to funguje a že můžu hrát spolu. Právě není to trošku jiný efekt? Jako na veřejnost, na lidi, na fanoušky? Může být, ale na druhou stranu vlastně v tom zápase nekoukáte, jestli to je zrovna Čvančara nebo Haraslí nebo Kuchta, ale vlastně vytváříte i ten prostor, anebo když jdete do souboje, tak ho chcete vyhrát. Ale jestli tam pak je ten druhý, tak na to nehledíte. Na druhou stranu, když se to povede, tak si můžete fakt vzpomenout, že nějaká sázka proběhla. No. Takže já bych se nechal... stavu třeba 3-0 nebo tak. Jo, tak to já si... Ale zase chcete hrát hat-trick, že jo? Když chcete hrát hat-trick, což... A tak přece nebudete hrávat. Já byl taky někde takový sobec. Já jsem fakt měl... Já jsem měl výhodu na to, že jsem měl ty nahrávače, který na mě pracovali, což je na mě pracoval vždycky skoro celý tým, takže já jim za to děkuju. Ale když jsem taky potom měl, viděl jsem třeba líp postavený hráče, tak jsem taky samozřejmě nahrál, aby z toho byla branka, ale ten útočník musí být trošku sobec a když potom máte dva góly a můžete dát hat-trick, tak asi budete zakončovat sám. No. A pak říct, je pro mě, já tě neviděl. Takže v jejich případě nemyslíš, že by to mohlo někdy negativně v té šanci ovlivnit, že by to překombinovali, že by to přehnali, protože v té chvíli prostě nebudou na tom myslet, kde je zrovna ten druhý. Ne, já si myslím, že nebudou. Jako v tom zápase určitě ne. Když to pak vyjde, tak si se poplácá a že to vyšlo, ale určitě ne. Ty jsi správně připomněl. No, tak ještě hodně kol, tak uvidíme do konce sezony. Nevíme, o co se děli, ale já se nechám překvapit, až s tím výjdou ven a kdo to vyhraje a kdo komu co má dát. Ty jsi správně připomněl Vratislava Lokvence alias Šoulu. Vy jste v sezóně 1997-98 ve Spartě soupeřili o titul krále střelců. Nakonec si vyhrál ty 13 góly, což teda není moc. No, strašný, musím říct. Strašný, já se to stydím. Už jako Březníček má 15 v té sezóně, tak ten už vás... No ale pozor, Čvančara má jenom 10 a Kuchta 8. Ano, dobře, tak, ale ještě mají dost času. Nicméně Lokvence jich měl 12. Připomneš, jak to vlastně mezi vámi probíhalo, protože tam došlo dokonce na jednu situaci, kdy ty jsi mu přenechal penaltu. No, já jsem mu přenechal penaltu, bylo to s Teplicemi, taky shodou okolností, který vlastně teďka odehráli zápas Sparta Teplice. A já jsem jednu penaltu dal, pak byla druhá a říkám, hele, vrátě k Xitovém, když ji dáš, tak budeme mít stejně gólu a můžeme mít oba dva korunu krále střelců. Tak on byl rád, nakonec to překop asi o 5 metrů. Já jsem byl z toho hotovej, teda, protože jsem říkal, teď to nebude mít ani jeden. A myslím, že pak ještě bylo nějaký kolo po nás, my jsme hráli v sobotu a pak se nějak dohrávalo a tam měl někdo 12 a nakonec jsem to získal s těmi trapnými 13 góly, ale byl jsem rád. No, takže, ale zase, kdyby jí vrátil dál, tak jsme mohli mít oba dva, no, takže taková ta sympatie, myslím si, že taková i ode mě úcta k tomu, aby jsme byli dva, tak si myslím, že tam jako byla, no, ale nakonec jsem to teda vyhrál já.